Takže čau, nacházíme se teda u bývalých budov Bránických ledáren. My půjdeme teda přímo za ně, kde jsou teda prostory, v kterými se led vtahoval dovnitř a je tam zátoka, kam se vyhazovaly veškeré německé bodáky, vyznamenání těch vojáků, který vlastně v lazaretu těchto věcí zbavovali. Tak pomalu jdeme, pojďte. Máme takovýhle udělátko, máme magnet na 200 kg, provaz na nějakých 600 vtahu, tak uvidíme, co se nám tady schválně nachází. Trošku nám udělali čáru přes rozpočet místní, natáhli nám tu nějaký šňůry, takže musíme házet. Bude se nám to zkrátka dělat hůř, tak jdeme na to. Oho. První úlovek je spousta řásů. Tak, teď jsme asi vodníka trošku naštvali. Česílko nás bude nenávidět. Tady to tak netáhne, tak je tam musím mít řas. Teď mám něco v tahu, otázka, jestli to jsou další rasy. Ale vypadá to, že to kovolí, ale jo? nevím. Jo, trubka. To kabel teda nějaký. Tak se půjdeme trošku přemístit tady do toho středu, jo? Možná i na to molo, protože ale kamaráde, prsty z toho zebou. Tady něco mám. Ale jsem na tom. Ale vytáhnout to asi nepůjde. Nevím, co to je, ale on se to chytne. Vidíš? Vidíme i magnet, takže ono je to hned na konci. Vidíš, on to tam mávám, už mám část jakoby venku. Jsem na tom. Takže dámy a pánové, o těch Němcích tady něco asi pravdy bude. Jak můžete vidět, tak jsme vytáhli část z tankového pásu, jeden díl. Což je poměrně zajímavost, odvezeme to domů
očistíme to a zkusíme určit a dát vám taky vědět, z čeho to vlastně je. Je to náš první úlovek, jsme tady asi 5 minut, tak uvidíme, kam dál nám to povede, ale každopádně tohle na první úlovek je moc pěkný, je to zachovalý, uvidíme. Našli. Ne, já si myslím, že se tady rozpadl zbytek Titaniku. Asi jo. Ale tohle je starý, podívej. Tohle je historický hřeb z něčeho. To je hodně starý. A jinak bordel, uvidíme, co tam ještě je. A máme tady šampus, víčko, nějaký převodník z motoru, starý víčko a starý nejt upálený. Na začátek dobrý, ne? Jo. Tady co je, myslím, něco možná mám. Něco jo, ale co nevím. Něco, nějaký kolo. Živej. Něco? Spoustu kovýho bordelu. To, tak něco tahnem. Uvidíme, co to je. Koukám, že tady toho haraburdy je docela dost. To zkusíme ještě prohodit. A pak to tamhle ze zora zkusíme tam dopředu, jak jsme říkali, že to vypadá, že tam něco je. Co se týče železa, tak je v Praze bohatství. Akorát to neleží na ulici, ale v řece. Tak. Hele. ČSSR. Tak první úlovek je hodně zvláštní. Můžeme si ji odemknout, možná, že by tam byl nějaký trezůrek s něčím. Každopádně tohle už je docela zajímavý, je tam toho evidentně kupa a ten klíč mě láká. Jestli tam někdo něco vysypal i zajímavějšího, zkusíme to. Akorát nechápu, co to je za kov. Ale každopádně asi nerez, nebo něco takového. Jsou to nějaký štítky. A co znamenají? Zatím nevíme. Ale máme jich tu spoustu. To jsme něco načli, tam něco je dole. Tak to zkusíme.
Tohle je zajímavý. Můžu? No. No. Držíš? Takhle? Tamhle něco je, ale... Tak tahám, jo? Ho. Jo. Těch věcí je tam evidentně víc. Jsem zvědavej, až tohle všechno vytaháme, co tam mimo tohle ještě bude, protože tam evidentně je něco víc než jenom tohle. To jsem zvědav. Tak, dámy a pánové, první, co máme tady na tomhle místečku na náplavce, je teleskop. Tak kdyby jsme tady měli problém, tak domlouvátku už by bylo, ne? Jsem zase na něčem chycený. Hele, kotva! Tak kotvu máme první. A vypadá celkem dochovalá. Tu bychom možná ještě mohli využít. Tak budeme jí dávat takhle k podstatě věcem, ať neděláme zbytečný bordel. Pokračujeme. Co tu máme? Nějaký pant se spoustou zrezlých hřebíků. Takže to dáme k nabíječce. To jsem v životě netušil, že v nabíječce je tolik. A na něčem, jo, něco mám. Tak, pokračování. Takže kus hrnce. Zatím nic moc zajímavého, spoustu hřebíků. Tak, pokračování. Jenom kontrola, jestli máme utažený všechno, co máme mít. A jedem. Jsme na dně. Tady jsme za něco chytli. Tady toho evidentně dole je víc. Teď něco zvedáme ze dna, uvidíme, co to bude. Na jakou věcičku jsme to narazili. Hoho! Je to většího rázu. Další šupléra nějaká, nebo co to je? Do dřeva? Jas. Možná je to hák na přitahování lodí, víš co?
Tak něco máme většího. Uvidíme, co to bude. A teď už tam máme i druhý magnet, tak snad už to vytáhneme. Na ten první 200 jsme to nedali. Ale nějaká bedínka, nebo co to je. A není zrovna lehká. Co to je? Nějaká krabice železa. Tak další trezor vyloupnutý. Tak to už je druhý za 2 dny, jestli se nemýlím. Jo. To je docela slušná práce, ale jak to někdo, podívej se na to, jak to někdo vyloup. No a teď ještě, jestli z toho sundáme ty magnety. Když ono už to tam asi nějaký pátek bude, no, ale je to prázdný. To už někdo vybral.